Možná máš teďka pocit, že kdykoliv se ocitneš sám doma, že máš takový to automatický nutkání jít vyhledávat pornografii a masturbovat, ale to bych to dneska ráda vyvrátila, protože jsem se nacházela úplně ve stejné situaci jako ty a povedlo se mi to překonat a teďka dlouhodobě abstinuju. Takže jmenuji se Anička, jsem na self-improvementu už přes rok a pomáhám mladým mužům s jejich vlastním seberozvojem, a to konkrétně s jejich závislostma na pornografii nebo masturbaci. Ale ještě než půjdeme dál, přidej se mě na Discordu. Tady na obrazovce uvidíš moje uživatelské jméno, nebo si rozklikni popisek tohohle videa a budeš ho tam mít taky. Já jsem svůj novém začala někdy asi před rokem, což zní až neuvěřitelně, jaká je to vlastně doba, ale strašně dlouho se mi nedařilo. Ono to nebylo něco, že bych se pokoušela o nějakou směšnou výzvu a chtěla validaci od ostatních nebo tak něco. Úplně ve zkratce tím důvodem bylo to, že jsem se chtěla cítit lepší. Prostě byla jsem na self-improvementu, poslouchala jsem Hamzu, Imana Gadžiho, všechny tady ty self-improvement youtubery a chtěla jsem být lepší, nechtěla jsem být průměrná, byla jsem hrozně ambiciozní, měla jsem velký cíle vydělávat se online. A došlo mi, že tyhle ty úspěšní lidi tak jsou na nofapu, že prostě nemasturbujou, nekoukají se na pornografii a tak nějak jsem chtěla ten status s tím spojený. Úplně upřímně to tady přiznávám, chtěla jsem status. Ale nechtěla jsem validaci od nějakých 12-letých kluků, co se pokouší o nějaký nunat november. Chtěla jsem to taky udělat pro sebe, protože jsem si uvědomila, že moje závislost je fakt závislost, že to není jenom nějaká nevinná aktivita na konci dne, kdy se odreaguju, že to je regulární závislost. Je to kompulzivní, je to pravidelný. Má to prostě... Nemám pocit kontroly, není to tak, že bych se vědomně rozhodla a šla to udělat jako... Prostě neměla jsem pocit, že to je dobrovolný. Začala jsem si uvědomovat, že to je regulární závislost a hrozně mě to zabíralo kapacitu v mozku, prostě nemohla jsem se pořádně soustředit na svoje cíle, na svůj self-improvement, protože jsem si připadala jako podvodník. Měla jsem takový ten imposter syndrom, kdy jsem se bála, že to někdo zjistí, že odhalí, že jsem nějaký podvod, že tu lidem dávám rady na self-improvementu na YouTube a zároveň jsem závislá. A ještě jsem to nevyřešila, takže byla jsem hrozně paranoidní, úzkostná, fakt nesnášela jsem to. Věděla jsem, že se toho musím zbavit a tak jsem začala NoFap. A úplně upřímně ty první měsíce NoFapu nemám absolutně tušení, jak jsem k tomu přistupovala. Jediný, co si pamatuju, že jsem zkoušela ty běžné metody. Prostě hledala jsem si NoFap youtubery, NoFap videa a tak podobně. A jediný, co mi snad někdy pomohlo, aspoň trošku, tak byly NoFap videa od Hamzy, ale... Taky to nebyl žádný zázrak. A pak mě úplnou náhodou napadlo, když jsem měla takový ezoterický období, takový hodně spirituální, kdy jsem četla Cestu pravýho muže od Davida Dejdy, tak mě napadlo, tyjo, co kdybych začala hledat svoje spouštěče přes deník. Normálně se rozepisovala a prostě hledala tam nějaký spojitosti, abych se tomu mohla příště vyhnout. Protože v té době jsem fakt psala deník třeba 3/4 hodiny denně, nebo klidně i hodinu denně, takže mě napadlo to s tím spojit. Tak si sednu, zapíšu si první relapse a vždycky si napíšu datum a úplně ve zkratce, prostě pomocí slov, ne nějaký věty, tak začnu rozebírat tu danou situaci. Napíšu si třeba doma, koupelna, 18:00, pocit spouštěče, hádání se svojí myslí, relapse. Takhle jsem to psala prostě ve slovech, nerozepisovala jsem se a fakt jsem zkoumala několik faktorů, co se ten den odehrálo, abych z toho vyvodila nějaký pravidlo, abych prostě zjistila, proč se to pořád děje. A došla jsem k tomu, že mým spouštěčem, tak tohle to trvalo nějakou dobu zjistit, ale celkově jsem tady tím procesem došla k tomu, že mým spouštěčem jsou neproduktivní dny, kdy jsem nebyla cvičit a přijdu kolem 6. večer do koupelny a nemám moc motivace a nemám moc energie. Tohle jsem si myslela, že byl můj spouštěč. Tak jsem si řekla, fajn, tak od teďka budu produktivní, budu každý den chodit cvičit a ano, opravdu jsem to takhle dělala. Ale pamatuju si jeden konkrétní den, kdy jsem se prostě probudila asi v 5:30 a makala jsem celý den, bylo to někdy o víkendu asi nebo v pátek, nemám tušení. Prostě byl to dost produktivní den, byla jsem na sebe pyšná, byla jsem cvičit a do teďka si pamatuju, jak jsem měla brutální workout ramen, měla jsem úplně, až mi to takhle vystupovalo do stran ty ramena, takhle jsem byla v zrcadle, tak jsem se koukala, jak mi to vystupuje, byla jsem na sebe fakt pyšná, protože jsem konečně viděla ty fitness výsledky po několika měsících. Byla jsem na sebe extrémně pyšná a najednou mě to napadne. Stojím v té koupelně,
produktivní den, skvělý workout. Ani nebylo 6 večer a mě to stejně napadne. Stejně dostanu to nutkání. Tak si říkám, ne, nedělej to, přece tohle to není tvůj spouštěč, proč by si to sakra dělala? Snažíš se tady o nofap, nebude to stát za to. A co udělá moje hlava? Řekne mi, že se těch myšlenek nemůžu zbavit jinak, že oni neodejdou, dokud prostě nerelapsnu. Tak přesvědčím sama sebe a jdu do toho. A relapsnu. A tak jsem začala hodně potom přemýšlet, proč se to vlastně stalo, že našla jsem svůj spouštěč, ale z nějakého důvodu to prostě stejně jsem relapsnula. Měla jsem ten spouštěč, znala jsem ho do detailu, čemu se vyhnout, ale stejně, i když jsem se těm všem věcem vyhla, byla jsem fakt produktivní. A třeba jsem šla i do jiný koupelny, já jsem fakt dělala hovadiny, já jsem chodila i do jiný koupelny, v jiný časy, v jiném psychologickém nastavení a stejně se to prostě pořád dělo. Dokonce si pamatuju i jednu situaci, kdy jsem jela ze školy normálně autem a z ničeho nic dostanu nutkání a to byly třeba 4 odpoledne. Dostanu nutkání a ten den samozřejmě relapsnu. Prostě zjistila jsem, že ty spouštěče jsou úplně k hovnu, že nějaký psaní deníku, kde jsem měla záznam snad 6 nebo 7 relapsů, tak sice ano, většina těch relapsů se fakt odehrála v ty neproduktivní dny, kdy jsem nebyla cvičit a tak podobně, ale moje otázka byla, proč se to sakra dělo, i když ty dny byly fakt dobrý, i když jsem byla fakt šťastná. A na tuhle otázku tak jsem strašně dlouho neměla odpověď. Několik měsíců neměla jsem absolutně tušení, proč se tohle to děje. Až jsem jednoho rána, naprostou náhodou a nemám absolutně tušení, jak by můj život vypadal, kdyby se tohle to nestalo, tak jednoho rána, asi okolo 5:45, takhle jsem stávala před školou, abych mohla pracovat, tak jsem projížděla jednu self-improvement komunitu při snídani, při nějakých cereálích. Mám takhle rozjetý na laptopu Donis Gang, co provozuje Hanza. Takhle tam swipeuju, hledám nějaký zajímavý příspěvky a najednou to na mě vyskočí. Kapsulkem napsaný název, kompletní příručka na zbavení se závislosti na pornografii a masturbaci. Tak to rozkliknu a vidím, že to má třeba fakt 1000 slov. Je to rozdělený na několik částí a je to tak strašně propracovaný. Jsou tam desítky komentářů, stovky lajků, tak jsem věděla, že tohle je moje záchrana. Úplně ta naděje, kterou jsem konečně cítila, to je nepopsatelný. I hned to začnu číst, dělám si zápisky, plním ty úkoly. A takhle to dělám 4 dny za sebou, protože ta příručka byla rozdělená na 4 dny. A konečně jsem vyléčena. Konečně se dozvím tu odpověď na tu otázku, proč jsem relapsovala pořád dokola. To nebylo kvůli nějakým spouštěčům, kvůli slabý vůli nebo kvůli něčemu takovému. To nebylo mnou. To bylo tím, že NoFap je prostě hovadina. NoFap je vymytej kult, který drží lidi zaseklí. Už jsi někdy slyšel o někom, kdo by byl fakt úspěšný pomocí tradičních NoFap metod? Jasně, ty NoFap youtubeři, já vím. Říkáš si, že ale tenhle ten NoFap youtuber říkal, že ten NoFap fakt funguje. Jde o to, že tyhle ty lidi, nikdo prostě neuspěje pomocí NoFapu. NoFap není to řešení. Tohle ti říká někdo ze zkušenosti. Já jsem se měsíce pokoušela uspět pomocí tradičního NoFapu a nešlo to, protože NoFap nevytváří vnitřní změnu. On řeší jenom nějaký pitomý spouštěče, který ani neexistují. A vím, jak strašně revolučně tahle ta myšlenka zní. Ale uvědomila jsem si, že celou tu dobu jsem si nalhávala, že něco je spouštěč, ačkoliv to spouštěčem nebylo. Celou dobu to prostě bylo o tom, že jsem se nechávala vymývat tím NoFap redditem, těma skupinama NoFapovejma, těma NoFap youtuberama. Tyhle ty lidi mi pořád tvrdili, vyhybej se spouštěčům, musíš mít silnou vůli a tady ty kraviny. Jenomže kdyby tyhle ty věci fungovaly, tak prostě se o tom mluví, tak nikdo není zaseklý na NoFapu. Ale všichni jsou zaseklí, protože to prostě nefunguje a oni to bohužel nevidějí. Oni nevidějí skrz to, že ty NoFap youtubeři a tady ty metody různý, počítání streak, oni nevidějí, že tohle to je jenom za účelem profitu, aby ty NoFap youtubeři si namastili kapsy, protože ty videa mají miliony views. Miliony. Je to nějaká animace, prostě hrozně moc dopaminu, nějaký edity tam jsou. A vydělávají z toho neskutečný peníze. Jim nejde o nějakou pomoc lidem v nouzi. Oni chtějí prostě vydělat. Je nezajímá, jestli ti pomůžou. A tahle ta příručka mě naprosto otevřela oči. Já jsem konečně viděla tu pravdu. Konečně jsem zjistila, jak
jsem byla vymytá celou tu dobu. Že spouštěče byla jenom nějaká falešná asociace v mý hlavě. Protože můj mozek tu situaci zažil víckrát, tak si řekl, aha, koupelna rovná se pornografie, rovná se spouštěč. Ta koupelna za nic nemohla. Reálně teďka chodím do té stejné koupelny ve stejný čas a někdy se necítím dobře. Někdy úplně upřímně nemám motivaci. Zpochybňuju tu cestu, na který jsem, říkám si, že je to těžký. Třeba chci i přestat, fakt nejsem v dobrý náladě, ale stejně prostě nerelapsnu, protože ta koupelna za to nemůže. Jde o to, jak já si to interpretuju, takže to není o tom, že jsi sám doma, to není o tom, že přijdeš někam. Za to ty situace nemůžou. Není to tou danou věcí, je to tím, jak ty si to interpretuješ. Já na tohle vždycky ráda povídám takový jeden příběh, na kterém se to dá krásně pochopit. Je to příběh o dvou bratrech, který měli otce alkoholika, prostě mlátil je, kradl, aby se uživil, střídal vězení se svobodou, byl prostě tyran. A když oba dva ty kluci vyrostli a dospěli, tak jeden z nich se stal úspěšným podnikatelem, milujícím manželem, skvělým tátou. A ten druhý byl úplně stejný jako jeho táta. Taky alkoholik, kradl, střídal vězení se svobodou. A když se jich reportérka zvlášť ptala, proč jsou takový, jaký vliv to dětství mělo, tak ten kriminálník, když nastupoval do vězení, tak řekl, co jsem měl asi dělat, když jsem měl takovýho otce. A na tomhle příběhu, který se mimochodem doopravdy stal, tak se dá krásně pochopit, jak je to všechno jenom o našem vnímání. Ty si můžeš nějakou situaci interpretovat jako spouštěč a fakt se to jako ten spouštěč bude chovat, ale jde o to, že lidi prostě nejsou jako fyzika. To není jako, že hodím šutrem a spočítám si, kolik síly budu potřebovat a jak to doletí prostě. To je jeden z důvodů, proč mám ráda fyziku. Nemám prostě... Lidi nejsou jako neživý objekty, jako kámen. Prostě to není tak, že nějaká situace rovná se nějaký specifický chování. Když do někoho žďuchnu, tak si můžu spočítat, jak daleko půjde, jak spadne a tak dále, ale ten člověk, já nevím, co udělá potom, jestli mě flákne, jestli zdrhne. To je právě to, lidi prostě nejsou neživý objekty, oni si vybírají, co ta situace znamená, oni si to interpretujou. Hrajou tam roli prostě desítky faktorů, jejich myšlenky, jejich zkušenosti. Fakt lidi nejsou neživý objekty, takže to nefunguje tak, že nějaký prostě, když to řeknu anglicky, tak no specific input can force a specific output. Takhle to prostě u lidí nefunguje, takže nemůžeš očekávat, že být sám doma rovná se jít masturbovat a vyhledávat pornografii. Je to jenom falešná asociace, kterou jsi vytvořil. A bude to trvat jí odstranit. Neříkám, že je to jednoduchý proces, ale už jenom to, že jsi to takhle identifikoval, tak to je ten první krok. Teď chápeš, že to je prostě jenom nějaká falešná asociace, že to vlastně není pravidlo, že je to jenom zkušenost, kterou ten mozek má, že se velmi často stávalo, že si prostě relapsnul, když jsi byl sám doma, ale být sám doma není ta příčina. Příčina je to, že je tam chybně vytvořená asociace, že ty si myslíš, že něco rovná se prostě spouštěč. A jak tady tu asociaci odstranit, to záleží, ale ve všech případech to bude prostě nějakou dobu trvat. Ty musíš svému mozku dokázat, že nějaká situace se fakt nerovná spouštěč. Protože on teďka si myslí, že se to fakt tím spouštěčem rovná. A tuhle tu zkušenost tak má několik měsíců až několik let. Prostě má pevně zakořeněnou tady tu falešnou asociaci. Takže překopat to bude nějakou dobu trvat. A ten nejlepší způsob, jak to udělat, je změnit svou identitu. Tohle se strašně jednoduše říká a mnohem hůř dělá, to si uvědomuju. Ale je to takový proces, který vlastně je i z dost velké části automatický. Kdykoliv nerelapsneš, kdy jsi v koupelně, sám doma, nebo jakákoliv jiná situace ti připadá jako spouštěč, kdykoliv neuděláš tu aktivitu, tak svýmu mozku dokážeš, aha, ty parchante, ty mi tady tvrdíš, že tohle to se rovná spouštěč, ale já jsem teďka nerelapsnul. To znamená, že za to ta situace nemůže. A kromě toho, tak se můžeš neustále upevňovat v té identitě toho nezávislého člověka, kdo má kontrolu, kdo nemá spouštěče, tak můžeš se v tom upevňovat třeba psaním deníku nebo čistě tím být racionální, prostě přemýšlet o tom. Tady není úplně jako nějaký exaktní proces, nějaký krok za krokem postup, kterým tě provedu. Je to prostě o tom, že najdeš co nejvíce způsobů, jak si co nejčastěji a co nejdýl prostě každý den opakovat třeba afirmacema nebo nějakým způsobem připomínat tu novou identitu.
Tohle je fakt něco, co si budeš muset zjistit sám, protože já ti nemůžu doporučit něco, co vyhovuje někomu, když to tobě nemusí vyhovovat. Prostě můžeš vyzkoušet třeba afirmace a psaní deníku. Na začátek, bohatě to stačí, prostě piš o tom. Rozepiš se o tom a zkus být fakt racionální, rozebrat to do detailů. Klidně zkus udělat takovej souhrn tohohle videa. Prostě piš o tom, že Anička říkala, že dva bratři, že spouštěče neexistují a mě to dává smysl a já si myslím tohleto a tohleto. Piš o tom, jak se ohledně toho cítíš, jak to změnilo tvůj názor. Rozepiš se o tom a třeba ti to fakt pomůže. Pokud ne, můžeš vyzkoušet afirmace, prostě udělat si seznam nějakých krátkých věd, krátkých připomínek, číst si je, nebo si je dát jako tapetu na mobil. Tohle je fakt něco, co musíš ty sám objevit. Tohle ti nemůžu bohužel doporučit něco exaktního, protože ti to nemusí vyhovovat. Takže tohle to je takovej krok, který můžeš udělat už teďka. A jinak, co se týká té abstinence po dočtení té příručky, jak se vlastně můj život změnil, tak já jsem pochopila, že ty spouštěče prostě neexistují, že to byla jedna velká lež, na kterou jsem pořád nalítávala dokola. A tím nechci vůbec říct, že bych neměla nějaký lehký postrkávání zpátky k té závislosti. Ono, třeba ten druhý týden té abstinence, tak to už jsem se cítila mnohem líp a překonala jsem takový ten první týden, kdy je to prostě nejtěžší, takový ten prostě hodně riskantní týden, kdy máš hodně těch nutkání, hodně prostě ještě nemáš pevně danou tu identitu někoho, kdo není závislý. Ale ten druhý týden jsem se cítila už mnohem líp, ale stejně jsem měla takový lehký postrkávání zpátky. Kdykoliv jsem vkročila do té koupelny, měla jsem divný pocit. Nechci tady vypadat jako nějaká ezoterička, co věří na 10 000 druhů energie, nosí takový ty krystalový náramky, má celou ruku obalenou těma náramkama a říká, že se cítí blbě, protože je Saturn v takomhle postavení. Takhle nechci působit. Ale prostě když přijdeš do té místnosti nebo se objevíš v té situaci, která u tebe dřív způsobovala, nebo jsi měl prostě taky ten pocit toho spouštěče, dřív si tam relapsoval, tak prostě budeš mít takový divný pocit. Nevím, jestli věříš na nějaký energie. Já tady nechci jako působit nějak divně, ale prostě budeš mít takový lehký pocit, takový postrkávání. Ono se to hrozně blbě popisuje, ale je to prostě až takový jako pocit hladu, že prostě něco chybí, něco je špatně. Bude to strašně zvláštní pocit, který se velmi těžko popisuje, dokud ho nezažiješ, ale až ho budeš zažívat, tak moc dobře pochopíš, o čem jsem tady mluvila. Je to prostě taková nervozita, nejistota. Není to nic hroznýho, je to fakt tak minimálně patrný, že tě to neovlivní, nestrhne tě to zpátky. Zase je to jenom o tom, jak ty si to interpretuješ. Pokud to budeš brát jako něco špatného, že si to budeš prostě interpretovat jako spouštěč, jako nutkání, tak je šance, že relapsneš. Ale pokud to budeš brát prostě jako otravné upozornění na mobilu, tak se ti nic nestane a prostě se přesto přeneseš. No a co se týká teda mýho života, jak teďka abstinuju, jak se mi vlastně daří abstinovat dlouhodobě už přes 5 měsíců bez nějakých obtíží, tak to kouzlo je prostě v tom, že nemám pocit obětování. To je to největší tajemství. Není to prostě o nějakém počítání si dnů, o nějakých relapsech nebo tak něco. Protože úplně upřímně, já jsem relapsnula 3x. Za 1,5 měsíce, když jsem začínala abstinovat. To bylo po objevení té příručky. O to je to horší. Já jsem ji dočetla a ten 1,5 měsíce potom, tak jsem 3x relapsnula, ale stejně jsem byla schopna pak abstinovat. Až do teďka. A to bez nějakých obtíží, bez nějakého pocitu spouštěče, bez silný vůle, bez tady těch hovadin. Prostě abstinu s naprostou lehkostí, ani na to nemyslím. A to je právě ten zlatý bod toho NoFapu, kdy prostě žiješ ten život bez nějakého pocitu obětování, bez nějakých nervů, kdy zase relapsneš. Prostě ten život, co žijou NoFapeři, stojí úplně upřímně za hovno. Ten život, co žiju já, co žiju prostě ty lidi, co berou NoFap spíš jako životní styl a ne jako nějakou stupidní výzvu na 60-90 dnů, tak ty lidi, co to berou jako životní styl, tak jsou smířeny s tím, že prostě relapse přijde. Nevím jak, nevím kdy, ale vím, že do konce života, za těch 70 let, doufám minimálně, tak prostě je šance, že ten relapse přijde. Dokonce jsem si dost jistá, že přijde. Jednou se to stane, nevím kdy, nevím jak, ale právě to, že jsem s tím takhle smířená, tak s tím prostě počítám. A neznamená to, že když jednou relapsnu, že ze mě není abstinent. Pořád jsem abstinent, pokud ve většině případech abstinuju. Já nevím, ten NoFap je blbej v tom, jak počítá ty relapsy, jak to strašně hrotí, že jednou pokazit si
prostě svůj strik, která ani nehraje nějakou roli, počítat si dny, tak pokazit si strik rovná se ztratit veškerý progres, což je prostě úplně debilní. Jako tady ta myšlenka mě vždycky hrozně mrzí, když si mě lidi spojují s NoFapem jako tím typickým, protože mně fakt tady nejde o to doporučovat nějaký streaks, nějaký spouštěče, vyhybat si tady ty hovadiny. Já ti chci fakt pomoct, protože vím, čím si procházíš a fakt nemám ráda, když si to lidi takhle spojují, že jsem nějaká, že mám tady prostě kult vymitých mladých kluků, který se snažím manipulovat, aby byli na NoFapu. Takhle fakt nechci, aby to působilo. Já vím, že tohle není volba pro všechny, naprosto to chápu. Ale pokud máš hodnoty podobný mě, nebo prostě chceš žít takovej jednodušší životní styl, kdy prostě se neodměňuješ dopaminem za prakticky nulový úsilí, za pár kliknutí, tak pro tebe ta abstinence je to pravý, ale zase neříkám, že jsem šla rovnou abstinovat. Já se za to trošku stydím, ale jako první jsem si vybrala pokračovat bez pornografie. A několik hodin po tomhle výběru, několik dnů, tak jsem relapsnula. Neměla jsem tak strašný pocit, když jsem šla relapsnout, ale když jsem skončila, tak jsem si uvědomila, já prostě nechci pokračovat bez pornografie, já chci kompletně abstinovat, tohle není v souladu s mýma hodnotama, takže fakt nechci působit jako nějaký vymytej kult tady, že tady propaguju NoFap, já tu propaguju ten životní styl, takže tohle chci, aby si z tohohle videa odnesl. Neber to jako nějakou hloupou výzvu kvůli holkám, kvůli spolužákům, dělej to pro sebe. Změní se ti život, jakmile se prostě tomu otevřeš a děláš to kvůli tomu self-image. To je za mě ten nejdůležitější důvod, proč dělat NoFap. Mít jiný self-image, mít lepší self-image, mít se prostě radši, mít víc sebevědomí. Není to prostě o tom, že to z tebe holky ucejtějí nebo kvůli té validaci, tohle jsou prostě hovadiny. Takže tohle to chci, aby si z tohohle videa odnesl. Doufám, že ti to nějakým způsobem pomohlo. A pamatuj si, že spouštěče neexistují, pokud v ně nevěříš. A ještě bych takhle ráda na závěr řekla, že pokud chceš přímo moji osobní pomoc, přímo moji osobní podporu s tady tu závislostí na pornografii nebo masturbaci, tak hned teď přidej si mě na Discordu. Uvidíš tady moje uživatelské jméno, nebo se koukni do popisku videa a budeš ho tam mít taky napsaný. A vím, že si říká, že jsem holka, že ti nemůžu pomoct s tímhle tím problémem, že nevím, čím si procházíš. Už tě úplně slyším. Jde o to, že já přesně vím, čím si procházíš. Já jsem měla 3 životní období, kdy jsem byla závislá a celkem, kdybych to sečetla, tak jsou to 4 roky závislosti, takže přesně vím, co si myslíš a přesně vím, co tě drží zpátky. A kromě toho, tak nejsi první, komu se tu snažím pomoct. Tady na obrazovce budeš mít názory ostatních lidí, který jsem před tebou koučovala nebo kterým jsem pomáhala přes chat nebo se kterými jsme si i zadarmo volali. Tak si to video můžeš stopnout a přečíst si, aby si věděl, že nejsem amatér. A ještě takhle nakonec, tak bych ráda řekla, že v životě jsou na výběr 2 bolesti. Buď to bolest výčitek, nebo bolest disciplíny. A volba je jenom na tobě. A až si budeš vybírat, tak si vybav, za co bys byl na konci života radši.